Krásný dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se Dominika Pašková a jsem jednatelkou Perfect World, jazykovky se srdcem. Moc vás vítám u svého dalšího pozvánkového videa, kde bych vám ráda představila svůj blížící se výukový webinář, který nese název Anglické spojky tak, jak je neznáte. Pokud vám anglické spojky občas dělají potíže a nejste si úplně jistí, kterou kdy kde použít a používáte pouze jen takové ty základní, jako je třeba but, které znamená ale, nebo because, které znamená protože, nebo and, které znamená a tak dále, a máte tendenci se pořád klonit spíše k té jednodušší variantě té spojky. A pokud narazíte na nějakou složitější spojku, a ať už někde v nějakém textu, anebo třeba v mluveném projevu, když posloucháte nějaký poslech, nebo s někým mluvíte, tak pravděpodobně se vám někdy potom může stát, že si vůbec nejste jistí, co ta spojka znamená. A celá ta věta potom je úplně mimo vás. Jde úplně mimo vás, nerozumíte jí, a to jenom a pouze kvůli té malinké spojce, která prostě nebyla zrovna ta, kterou používáte vy. Angličtina nemá pouze spojky but, because a and, ale má jich mnohem více. Poznejte je. Poznejte je do hloubky, naučte se s nimi pracovat a osvojte si je. Přesně to vás budu učit ve svém blížícím se výukovém webináři. Tento webinář proběhne v neděli 16. ledna, tedy již brzy, a to v 8 hodin večer. Pokud máte chuť se zase o kus posunout dopředu pod mým vedením, pod mým stylem, tak se určitě registrujte pod odkazem, který najdete pod videem. Mějte se krásně a já se budu moc těšit, že s vámi budu moc osobně pracovat. Na viděnou.